Takže zde si vítejte u mého dalšího videa, mé jméno je Bamex a dneska tu jsem s panem. Čau. Krivát Peťou, no prostě. A dáme Ahoj. si dua. A dávaj ready. A já mám ready. Pokusíme se dát bin. A ty budeš pochopitelně hrát na ovladači, jasné? A na ovladači vím hrát. To je pravda. Takhle stejně na něm hraj. Oka, oka? OK, a zatím můžeš přemýšlet o lokaci, kam budeme padat. Tak nechala teď na mě. Musím. Prečo? Preto. Jako... Nechcem ti každý zradu, ale počujem to udělnu. No, stejně ty nenačážíš, tak to je jedno. Tak čekej. Je to v pohodě? Já v pohodě. Tak vybírej. Pojďme. Ty vole. Zdá se ti, jak by to lava i byla už taková větší? Ne, ona není větší, lava... Ne, ona se už nerostala. Já si myslím, že ona bude tak dále, chápu, že ona ještě potom u toho kýdlu, nebo to je. Tam vždycky jako je úplná ta, ten most, tam vždycky tam si chodila ty, Liza. A já jsem se to spukal, že to tam půjde, tak to dá se. Do dog house. Tak, tam se to dělá. Klidně pojď, nemám tu ani jednu zbraň, hele, pojď. Jen pojď. Ty vole. Tak, jiný typek, ok. Kaj, ty víš, že já ti nepomůžu. Asi, tak tři typy jsou mě. Já nemám ještě, já. Akačko, prosím. Prosím, ježiže. Pojď ke mně. Ale ty vole, jak jdu mě. Tak tam nejdu. Kámo, kde jsou ty... Kámo, v celém doghouse je... V celém doghouse je jedna zbraň, ty vole. Dve. Wow. Ty vole. Ale škoda. GG. Já jdu vole hned vedle. Tady už byl týpek, co? No. Hej, ale já mám jenom dýla. Pištolku. Pišta! Pišta! Víš, odkud... Wow. Odkud to je? Peťo? Zneznáme o filmu. Nebudeme ho jmenovat. Filmu, hlavně filmu, jo? Je to seriál, ale dobrý. To je tady stejný lid. Filmu, hej, to je, neznám jak mluvím, nepovedu vám nič. Nebudeme tu tyhle dávat tyhle placené promo. Neplacený reklamy. Ne, placený, ty řekneš placený, jo. No a teď už tam můžu naběhnout. Já už tam nabíhám, jako já na neseru. Ale teď... Ten balónek? Vidíš tam ten balón? Rip Bomix. To prdele. Proč?
vidíš, co mi dává za randál? Pojďme tam si smouky. Hej, co, jak mi... No dobro, prostě jsem to posral a já byl moc blízko monitor. Mám kill. Jo, a asi na začátku. Co postříháš? Na. Tohle je krásně na YouTube, ale... Počo, pozně. No jo, jo. Budeš dávat taky 10 kilo, a když mi nezal 10 kilo, tak vtedy prostě to nedávat na YouTube, jo? No tady ta hra jde na YouTube. No a musím mít 10 kilo, a ty jsi nemám 10 kilo, jsem mal 1 kilo. No ale ty musí přidat tu nulu tvojí. To je jaká nula? No tvojí nulu. Ty ju nepoznáš. Ty tu tvoju nulu nepoznáš. Hele, Peťo, jsem sice větší, jakej se štír? Hej. No. Aký jsi týr? 48. Aha, ty jsi si kupoval týry. No. Tak proč má, takže už máš toho banána teda, jo? Ne. Tak nemůžeš mít 48. Prepač, pomýlil jsem se, myslel jsem... 18. Nebo 8. A nebo 80. Takže ty máš i tutu s těma ohnivýma rukama. Víš, on se mi to tak nějaké zvláštně buglo, víš, a zazněla z toho ženský, ne? Ani žádný, prostě nic, víš, z toho nemáš, to je strašný buk, ale... Strašně, jo. Strašně hnusný buk, ale jako... No, škoda, no. Škoda. A jinak jako dobrý, ne? Jinak jako dobrý, že seš už 480. Jo. Jako jsi spokojený, ne? No, tak jako, ne. Já bych byl spokojený, že kdyby mi to šlo, ale... Ty jdeš si prvé, si jo? Já, tak to je hnusné. Fuj, já jsem zelen dotkou té myši, ty vole. A zdravstu, ty vole, se to tak začalo lagovat, ty vole, fuj. Hraješ na ovladači. Doufám. Jo. A to to, že mi to funguje to, že hráme proti, že jsem hrál sola, jako na ovladači normálně, a jsem prostě z to. Jsem prostě jíbal tak jednu myšou, protože mi to šlo chodit, tak to... Prečo, mě to jde, a tebe ne. Jako chodit jo, ale nemůžeš se otáčet. Já jo, může chodit a otáčet. Tak to mi dalo dobré, no. Tak tam mi dalo jak dobré. Já jí dal headu? A potom... Ty máš aimbot? Tak jsem tu přiznaj, ne? Ty máš aimbot, máme přesně. Dá se to dalo na to čas, či to je pěkně a lidi. Ale já napíšu, že je to mám aimbot. Kámo, počkej to, co se vydal za randál. Já jí dal strašný damage. Já jí dal dvě hlavy a hit. Ona má 2 zapy.
Ale prostě co? To bylo strašně hustý. Víš, že nový glitch? No, aby si měl to, co si chceš v shopu, zdarma. Já jsem to čím viděl. No, neviděl, ale viděl jsem to, že tam to není napisané. Tak to urob ten glitch, ne? Kamo? A kup si loot karta. Tak já jsem se na to nejdřív musím podívat. Já se mluvám lidi, že jsem teď zjistil, že vlastně pro to video nemám konec, takže uvidíme se u někoho dalšího videa. Jo, mluvám se, že to není nějaký pěkný content, ale je to teprve začátek, bude se to zlepšovat, uvidíte, takže zatím čau.